Šlápněte na to trochu, ať nemusím brzdit. Co? Kolik vám to žere? Takových 10. Je, já už to mám 2 roky a ještě jsem tolik neprojezdil. To musí stát ale prachy, víte? No víte, zadarmo to není. Ale já nemyslím tohle. Slečna! Přesná tolik neřek, no. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou, necestou, pět v Dejvicích, Brně před 6. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou.